už je to podruhé, co pečeme pro důlčí přání. Je to vlastně teprve podruhé, co vůbec něco pečeme. A zdá se mi, že je to čím dál lepší. No ukáž to. Krásné. Tohle je samsa s masem a tohle je japonská rouka. Mrkový koláč. Super. Jak se to bude zdušnudl. Burkový cheesecake, čokoládový. A k tomu jsem udělal i variantu nepečenou, citronovou. Ten citronový je všechno moc chutná. Uvidíme, co ten čokoládový. Tenhle ten kolášek je vynikající. Jsou budovky přímo ze zahrádky. Tak dobrou chuť. Dobrou. Okay. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Jo. Dneska vybíráme peníze na organizaci terapeutického tábora právě pro znevýhodněné děti. Důlčí přání, s nimi děláme dlouho, podporují děti znevýhodněných rodin a snaží se jim tedy jejich život ulehčit a plnit jejich přání. Já si myslím, že to třeba pomáhat prostě lidem, kteří to potřebují, a jestli máme nějakou takovouhle možnost, tak proč ne? The second time, basically, we organize these baking events. And if you look around, we see all the nice sweets, cakes has been made by our colleagues. So I'm really proud to join that team. Vypadá to všechno báječně, takže jdu se na to pustit. Ale to vše správně. Sedí to. Všechno sedí. Jsme dnes na charitativní snídaní pro důlčí přání vybrali přes 20 000 korun a spolu s 15 000, které přidáme za Providen, pošleme do důlčí přání přes 35 000 korun. Moc vám děkuji.